A jeden ekvádorský, teď pozor právě na Američany. Wood. Ekvádorci ho vytlačili z ideální střelecké pozice, ještě Jermaine Jones a je to gól! 22. minuta a Jones posadil parádní centr na hlavu Clinta Dempseyho. A americký útočník dává už svůj třetí gól na turnaji a Američané vedou nad Ekvádorci 1-0. Na stadionu v Seattlu za prvé domácí vedou 1-0 a jestli by si mohli Američané vybrat, kdo by měl dát gól, tak by si určitě vybrali Clinta Dempseyho, hráče místních Sounders. Skvělý centr a Dempsey to udělal výborně. Byl tam sice jak Paredes, tak také Frickson Erazo, ale ani jeden si pořádně nestoupnul k Dempseymu. A to je hodně dobrý hlavičkář, teď to prokázal. A Američané mají v zápase navrch. Pues no avala precisamente la tesis de que se va al suelo de manera fingida. Pelota para Valencia. Valencia que pelea. Uy, qué patada le acaba de pegar ahí a Bedoya. A la calle. A Bedoya. Y vamos a ver. No, a la calle. Pero en el primer tiempo ya estaba. Se va directamente Valencia ya. Y es frustración pura, ¿eh? Y ojo, se va también. ¿Y Jones también? Claro, roja directa. Pero roja directa por un empujón que ha dado justo después. A mí me parece exagerada la roja directa. Igualar a la cuestión. Lo que hace Valencia es una insensatez absoluta. Es segunda amarilla clarísima. Se autoexpulsa. Valencia lleva 3 de amarilla, 3 de tarjeta en el partido. Le perdonaron una y ya esta no tenía el más mínimo sentido. Y justo después, a ver si lo vemos. Es que no termino de ver lo que hace Jermaine Jones. A ver. Ahí le veíamos. Justo, lo que pasa es que claro, pelea con Bedoya, recibe falta Valencia, sigue. Ahí tira la tarascada. Ahí tira una tarascada que sí. Mira, a ver, ahí lo vamos a ver. Ese es el empujón y ahí es cuando una vez le da. Eso es. No Pues me lo puedo creer. Te lo he dicho que era un menosprecio, una cosita así. Empuja mucho más Brooks. No, es que yo creo que ni siquiera hace el amago de meter el puño. Y fíjate, está detrás, no sé si es en línea. Y yo creo que es en línea el que le ha debido le dice decir, algo sí. y igual no lo ha visto bien y en línea exagera, pero es una barbaridad, ¿eh? Es un disparate. Dobrý míč pro Bobbyho Wooda. Nejmena. Centr Bestera, byl tam zárciště, dorážka a je to 2-0. Giassi Zarc dává druhou branku v utkání. Trošku to vypadalo, jestli Zarc nebyl v offsideu. Ale podle sudích nikoli věk, takže 2-0 pro Spojené státy, 25 minut před koncem zápasu. Druhý gól na turnaji pro Giassi Zarce. Respektive první vlastně. Ne, offside to nebyl ani náhodou. Výbornou práci odvedl Clint Dempsey, který přestože byl tvrdě atakován, možná by z toho byla i penalta, ještě dokázal zakončit pod rukavicí Domingueze. No. Nebylo to rozehráno vůbec špatně, Ajovi narýsovalo přihrávku pro Michaela Arroya a ten trefil přesně k tyči. Už to vypadalo, že Američané budou schopni tu střelu zblokovat, ale Brett Guzan třetí čisté konto v řadě neudrží a Ekvádorci se přihlásili zpátky do boje o semifinále. No, pokud máte vsazeno na Američany, tak pardon, ale pro zápas jenom dobře. Mluvil jsem o tom, že to je taková šance o naději a tu právě teď La Tricolor dostali. Respektive se jí sami